páteční podvečer zazněly z věže radnice uvítací fanfáry a nic nebránilo tomu, aby mohl víkend plný burčáku, hodování a zábavy začít. Středověkou atmosféru naladili komedianti s flašinetem, kteří předvedli žonglování a svůj repertoár kramářských písní. Po nich se pódia ujela horenská rada, provázená početnou družinou složenou z burčákových policistek, chrabrých rytířů a burčákového unijního sboru. Starostka Hana Potněšilová se zapojila do burčákové recese a do nedělního poledne přidala vládu nad městem perkmistrovi Zdeňku Sedláčkovi. Vězte a slyšte, že dle starobylých práv trhovního města Hustopečí a zásad práva burčákového přebírá vládu nad městem po dobu burčákových slavností horenská rada v čele s naším perkmistrem Adamem Wagnerem. Tímto předávám podobu burčákových slavností, to je od této chvíle až do nedělního poledne své povinnosti k městu a lidu zdejšímu do rukou perkmistra Adama Wagnera a horenské rady. Kdo by se opovážil od této chvíle odmítnout horenské radě poslušnost, bude uvržen do městské šatlavy a na posměch všeho lidu vystaven v pranýři na náměstí. První cesta horenské rady vedla za dunění bubnu k soše Kvasinky Vinné, které vděčíme za možnost osvěžovat se burčákem a vínem. Pronesena byla moudrá slova a všichni přítomní si skutí zaspívali burčákovou hymnu Výše číš. Výše číš, výše číš, výše, výše, výše číš. Výše číš. Poté konečně vyrazili otevřít mázauzy a zkontrolovat kvalitu nabízeného moku ve všech 16 nalévárnách. Měli přísná pravidla a za jejich porušení dostali mázauzníci tvrdé tresty. Jejich cesta vedla i k Miroslavu Trčkovi, jehož mázaus byl zvolen jako nejlepší mázaus roku 2016. Připraveno měl 800 litrů burčáku, osvědčených odrůd, muškát oděský, rizling krýnský a frankovka rosé. A vzhledem k tomu, že byl letos výborný rok na cukr, tak oděský muškát má 24 stupňů, 23,5 frankovka a 22 rizling krýnský. Jinak spoustu jídla, který máme zdarma, pro hosty, koláčky, manželka nadělala trubičky. Uvidíme, jestli se mu i letos podaří obhajit prvenství. Ostatní mazhausníci jsou poctivě připraveni. No už jsme udělali to, že jsme malinko originální, si myslím, a máme tady výborný burčák, tak doufám, že to by mohlo přispět. Máme nachystáno zhruba 1000 litrů na celý víkend. Glejt nalévat burčák nakonec dostali všechny mazhausy a už nic nebránilo veselému ochutnání sladkého moku. Od 8 hodin byla připravena zábava i pro nejmenší. Diváci dechberoucí ohňové show zaplnili Dukelské náměstí. Pánové ukázali, že se nebojí ohně, řebíku, nožů ani skla. Oproti loňskému roku dorazil do Hustopečí podzim a s ním spojený déšť a chladné počasí. Návštěvníkům to ale náladu neskazilo. Přijeli jsme z Klobouk a líbí se nám tady jako každý rok. My jsme přijeli od Blanska. Líbí se mě tady, je to tady dobrý, fajn. A jak chutnal burčák? Je výborný. Je hodně dobrý. Řada návštěvníků vítala i komorní atmosféru, kterou nabízelo nádvoří domu Usinků. Byla zde připravena ochutnávka vín místních vinařů a k poslechu hrála cymbálová muzika Grajcár. Tečkou za pátkem byl skvělý koncert kapely Monkey Business. Funky muzikanti předvedli, proč jsou hvězdou na české scéně již řadu let. Frontman Matěj Rupert se přiznal, že není příznivcem burčáku, ale že si hustou péči v Hustopečích užil. Tak teda burčák, teda to není vůbec moje jako oblíbená věc, nevím. Moje maminka to vždycky strašně milovala a párkrát nám to explodovalo v autě. Myslím, že to je taková jako možná nebezpečná substance někdy. Já jsem spíš jako pivař než vinař, protože se ve víně nevyznám, to normálně přiznávám a neumím víno pít. Já jsem to říkal Bolkovi Polívkovi jednou, že já během 3/4 hodiny vypiju 2-3 litry vína a jsem strašně ožralej. Mně se koncert strašně líbil, my jsme si skvěle zahráli, bylo úplně narvaný, plný náměstí, to se vždycky hraje vlastně dobře. No a perfektně se i tady paní pořadatelky o nás postarali, máme
Máme uhrát, to je důležitý. Přezdívci kapely se mohou těšit na novou desku. Roman je neuvěřitelně výkonný a už udělal asi 15 nebo 20 jako skvělých písniček, ale nám trvá vždycky strašně dlouho, než tomu uděláme texty. Takže my víme, o čem ty texty mají být, ty texty jsou vlastně hotové, ale teď přichází ta nejtěžší fáze, která většinou trvá hrozně dlouho, kdy se ty texty obrušují, tak aby se daly pohodlně zpívat. Závěrečná fanfára ukončila zábavu na Dukelském náměstí a návštěvníci, které nezmohl burčák, se přesunuli do Mázauzu i do Vyjarské uličky na hradbách.